Kouzlo na změnu barvy dělá přesně to, co říká jeho název. Mění barvu objektu, který kouzelník zasáhne. S kouzlem se můžeme setkat v řadě Harry Potter her, ale provedl ho několikrát i sám Harry. Poprvé se mu to povedlo ještě před nástupem do Bradavic, kde bez svého vědomí změnil barvu paruky své učitelky na základní škole na modrou. Toto kouzlo pak zaměnil během zkoušek náležité kouzelnické úrovně, kde měl Harry přebarvit svou krysu do oranžova, ale spletl si zaklínadlo a místo toho předvedl růstové kouzlo. Než se napravil, tak už jeho krysa byla velká jako jezevec. Kouzlo pak záměrně použil po dosažení plnoletosti a v Ronově pokoji přebarvil oblečení kudlejských kanonýrů na světle modrou barvu. O asi nejznámější provedení tohoto kouzla, nebo tedy aspoň o pokus, se postaral Ron Weasley při jeho první cestě do Bradavic. Fred a George mu totiž řekli, že když přednese zaříkávadlo Javor, Buk, Linda a Platan, ať je tahle krysa zlatá, tak bude mít prašivka žlutou barvu. Jednalo se samozřejmě o falešné zaříkávadlo, takže s prašivkou se nic nestalo. Je ale možné, že na to mohl mít nějaký vliv fakt, že prašivka je doopravdy Peter Pettigrew. Reálné zaříkávadlo je colovaria, které pochází z latinského color, což znamená barva a variare, které se dá přeložit jako změněný. Dohromady nám tak vzniká zaříkávadlo změnit barvu. Javor, Buk, Linda, Platan, ať je tahle krysa zlatá.